1. září 1939. Po falešném obvinění, že Poláci zaútočili na německou rozhlasovou stanici, zahajuje nacistické Německo odvetnou kampaň proti Polsku, která vyvolává druhou světovou válku. Po porážce polské armády Němci nemilosrdně utiskují Poláky, které považují za rasově méněcenné. V týdnech následujících po německém útoku na Polsko zastřelí německé jednotky SS, policie a armáda tisíce polských civilistů, včetně mnoha příslušníků polské šlechty, duchovenstva a inteligence. Na podzim roku 1941 začíná nacistické Německo realizovat plán s krycím názvem Operace Reinhardt. Jeho cílem je systematické vyvraždění téměř 2 milionů Židů, žijících na Němci spravovaném území okupovaného Polska, takzvaném generálním governmentu. V rámci tohoto plánu jsou zřízeny 3 vyhlazovací tábory – Belžec, Treblinka a Sobibor. Jedním z nejobávanějších důstojníků Sobiboru se stává Kurt Bolender. Heinz Kurt Bolender se narodil 21. května 1912 v Duisburgu, který byl tehdy součástí německého císařství a byl povoláním kovář. K úspěchu nacistické strany nejvíce přispěl ekonomický kolaps Německa během velké hospodářské krize, která začala v roce 1929. Krize měla za následek rozsáhlou nezaměstnanost a chudobu a vedla k nárůstu kriminality. Následný hněv a strach učinili Němce zranitelnými vůči argumentům krajní pravice i levice. Jedním z takových Němců byl Kurt Bolender, který v roce 1930 vstoupil do nacistické strany. O 3 roky později, 30. ledna 1933, byl Adolf Hitler prezidentem Paulem von Hindenburgem jmenován do funkce německého kancléře. Po svém jmenování začal Hitler pokládat základy nacistického státu. Během prvních 2 let jeho působení ve funkci kancléře byly politické strany, zemské vlády a kulturní a profesní organizace uvedeny do souladu s nacistickými cíly. Pod nacistickou kontrolu se dostala kultura, hospodářství, školství a právo. Německé úřady začaly odstraňovat Židy z vládních organizací a státních pozic v hospodářství, právu a kulturním životě. Nacistická vláda zrušila odbory a dělníci, zaměstnanci a zaměstnavatelé byli nuceni vstoupit do nacisty kontrolované národní odborové organizace s názvem Německá pracovní fronta. Říšský sněm, německý parlament, přenesl zákonodárnou moc na Hitlerův kabinet a ztratil tím opodstatnění své existence. Do poloviny července byla nacistická strana jedinou politickou stranou, která v Německu zůstala. V roce 1939 se Bolender připojil k jednotkám SS Totenkopfverbände. Jednalo se o samostatnou složku SS, která byla odpovědná za správu nacistických koncentračních a vyhlazovacích táborů v Německu a později v okupované Evropě. Jednotky byly vedeny k přísné disciplíně a krutosti a na vězně, které střežili, pohlíželi jako na nepřátele státu, které je třeba pokud možno zničit. Byly odpovědné za usnadnění toho, co nacisté nazývali konečné řešení od války známé jako holokaust, což byla genocida Židů v Evropě. V roce 1938 Hitler oznámil, že se z nich mají stát vojenské jednotky. Některé skupiny pak byly z ostrahy táborů uvolněny do bojové služby a sloužily v Polsku a Sovětském svazu. Jednotky vycvičené k barbarskému zacházení s táborovými vězni si stejně barbarsky počínaly i na bojišti. Členové jednotek SS Totenkopf byli známí jako krutí a zuřiví bojovníci. Zatímco na počátku druhé světové války měli 24 000 příslušníků, včetně záložníků, do ledna 1945 se jejich počet zvýšil na 40 000. Po vypuknutí druhé světové války 1. září 1939 začal Bolender pracovat pro nacistický program eutanázie s krycím názvem T4. Ten spočíval v systematickém vyvražďování postižených pacientů v ústavních zařízeních v Německu. Pacienti byli převáženi autobusy nebo po železnici do 6 vyhlazovacích středisek, kde byli zavražděni.
V těchto zařízeních nacisté splynovali, zastřelili nebo usmrtili smrtícími injekcemi ty, kteří byli považováni za nehodné života, například obyvatele sociálních ústavů, některé vězně koncentračních táborů, chronicky nemocné, mentálně a fyzicky postižené, homosexuály a dokonce i nemocné německé vojáky. Bolender pracoval ve vyhlazovacích zařízeních v Hartheimu, Hadamaru, Brandenburgu a Sonnensteinu a mezi jeho povinnosti patřila kremace těl zavražděných obětí a také testování postupů splynování během programu T4. Program T4 předcházel genocidě evropských Židů, holokaustu, přibližně o 2 roky. Historici odhadují, že si program vyžádal životy 250 tisíc mužů, žen a dětí. Na podzim roku 1941 přistoupilo nacistické Německo k realizaci plánu na systematické vyhlazení 2 milionů Židů, žijících v německém okupovaném Polsku. Tento plán dostal krycí název Operace Reinhardt a v rámci této akce byly zřízeny 3 vyhlazovací tábory – Belžec, Sobibor a Treblinka. Díky svým zkušenostem z programu T4 byl Bolender v dubnu 1942 poslán do koncentračního tábora Sobibor, kde osobně dohlížel na splynování a kremace. Deportace do Sobiboru prováděli němečtí příslušníci SS a policie od května 1942, kdy začalo pravidelné splynování, do podzimu 1943. Většina Židů přivezených do Sobiboru byla okamžitě usmrcena oxidem uhelnatým, který byl do plynových komor přiváděn potrubím z motoru. V tomto vyhlazovacím táboře bylo zavražděno asi 250 tisíc obětí. Němci postavili Sobibor jako obdélník o rozměrech 400x600 metrů. Obvod tábora byl obehnán dvojitým plotem z ostnatého drátu, který byl propleten větvemi stromů. Tato konstrukce měla zakrýt pohled na to, co se nachází uvnitř. Měl 2 brány vedle sebe, jednu pro vlaky a druhou pro pěší a vozidla. Zvláštní pozornost věnovali nacisté přední části areálu, který tvořili obytné a rekreační budovy pro táborový personál. Důstojníci SS bydleli v domcích s barvitými názvy, které pomáhaly utajit účel tábora před nově příchozími, kteří přicházeli po přilehlé rampě. Když na Sobiborské nádraží dorazily transporty 40 až 60 nákladních vagónů, bylo do tábora odvezeno vždy jen 20 vagónů, zatímco zbytek obětí zůstal zavřený ve vlaku. Oběti pak byly přivedeny do takzvaného příjezdového prostoru, kde je přivítal příslušník SS s sdělením, že se dostali do transitního tábora na cestě do pracovních táborů. Bylo jim také řečeno, že než se vydají na další část cesty, mají se osprchovat, nechat si vydezinfikovat oblečení a že dostanou jídlo. Poté byli muži a ženy odděleni. Děti byly poslány se ženami. Nacisté obětem nařídili, aby se svlékli a odevzdali své cennosti. Poté byli Židé nahnáni do plynových komor. Ti, kteří stále seděli v zavřených vozech, slyšeli jen husí kejhání. Přehlušovalo jak nářek obětí, které byly a křičely na ně, tak varovné výstřely. Do komor bylo najednou nahnáno asi 450 až 550 židů. Jakmile se uvnitř nacházel maximální počet obětí, byly plynové komory uzavřeny. Poté do nich byl vpuštěn jedovatý plyn. Během 20 až 30 minut byli všichni uvnitř mrtví. Ti, kteří byli příliš nemocní, slabí nebo staří, aby zvládli cestu do plynové komory, byli zastřeleni v otevřené jámě. Pracovníci SS měli v Sobiboru řadu privilegií, například vyšší plat a pravidelné návštěvy domova. Každé 3 měsíce mohli na 2 týdny navštívit své rodiny. Kromě toho se obohacovali na obětech, kradli jejich majetek, například potraviny, zlato a další cennosti, ale také vlasy. Dozorci dokonce odnášeli domů svým rodinám hračky zavražděných dětí. Kurt Bolender nebyl výjimkou a během svého pobytu v Sobiboru zvládl nashromáždit obrovské osobní jmění. Kdykoliv přijel domů na propustku, přivezl si spoustu zlatých zubů a zubních můstků zavražděných Židů. Během svého působení v Sobiboru byl jedním z nejobávanějších důstojníků SS. Jednou se museli 2 pracující Židé na Bolenderův příkaz spolu utkat v boxu.
Pro jeho potěšení se navzájem málem umlátili k smrti. Kromě šikany a bití představovali další způsob terorizování vězňů také psy příslušníků SS. Bolender měl psa jménem Barry, Bernardína, který byl obzvlášť nebezpečný a agresivní. Pes mu chodil klidně u nohy, ale když se jeho pán na někoho obrátil s otázkou, takže ty nechceš pracovat, Barry se na dotyčného vrhl a zubama se do něj zakousával tak, že z něj vytrhával kusy masa. Bolender také osobně dohlížel na splynování a kremace. Zvláště rád pozoroval, jak jsou desítky židovských žen nuceny svlékat se na otevřeném prostranství v blízkosti plynové komory a jak je pak do nich příslušníci SS a ukrajinští kolaboranti ženou. Když byly ženy zavřeny v plynové komoře, Bolender uvedl do chodu motor. O několik minut později byly mrtvé. Aby měl Kurt Bolender v Sobiboru příjemnější pracovní podmínky, nechal si na okraji jámy krematoria postavit dřevěnou boudu. Odtud pozoroval kremace a bavil se například opékáním brambor nad plameny vycházejícími z jámy. Kurt Bolender, který měl atletickou postavu a dlouhé vlasy, chodil v Sobiboru polonahý, oblečen jen do sportovních kalhot s dlouhým bičem, kterým surově šlehal vězně tábora, na které cestou narazil. Cestou na oběd měl ve zvyku projít kolem hlavní brány a vší silou švihnout bičem přes hlavy židů, kteří tudy procházeli. Jednou obvinil skupinu vězňů z nedbalosti, protože nechali otevřené okno v jednom z vagónů. Každý z nich byl potrestán 100 ranami bičem a Bolender byl při výkonu trestu jedním z nejaktivnějších dozorců. Při několika příležitostech házel kojence, děti a nemocné přímo z nákladních vagónů do vozíku s nákladem, který jel k popravčím jámám maskovaným jako polní nemocnice. Kurt Bolender byl také sexuální deviant. Důstojník SS Erich Bauer, který pracoval v Sobiboru společně s Bolenderem, vypověděl, že Bolender a další se účastnili sexuálních orgií s židovskými ženami. Podle jeho svědectví při jedné příležitosti Bolender s dalšími příslušníky SS navštívil v lesovně Ruth a Giselu, dvě ženy z Rakouska. Byly filmovými a divadelními herečkami. Hromadně je znásilnili a pak je nechali zastřelit. Bauer si kvůli tomu stěžoval. Ne proto, že by mu těch žen bylo líto. Příčinou Bauerových stížností bylo to, že když bydlel v lesovně v pokoji nahoře, nemohl po návratu z dlouhé cesty usnout kvůli hlučným sexuálním večírkům, které se tam konaly. V prosinci 1942 byly Bolenderovy povinnosti v Sobiboru dočasně pozastaveny, když byl poslán do vězení za zastrašování svědka, který figuroval v jeho rozvodovém řízení. Po odpykání trestu se vrátil do Sobiboru, kde pomáhal při zrušení a likvidaci tábora po ozbrojeném sobiborském povstání ze 14. října 1943. Následně sloužil v pracovním táboře SS v Dorohuči, který se nacházel v Němci okupovaném Polsku, a pak byl převelen do Terstu v Itálii. Dne 18. ledna 1945 byl Bolenderovi udělen železný kříž druhé třídy. Po druhé světové válce Bolender přijal falešnou identitu, nekontaktoval svou rodinu ani příbuzné a skrýval se pod falešným jménem Heinz Brenner. Jeho snoubenka, bývalá pracovnice T4, s níž žil od listopadu 1945 poblíž Hamburku, nechala Kurta Bolendera úředně prohlásit za mrtvého. Pokud však doufal, že unikne spravedlnosti, mýlil se. V květnu 1961 byl rozpoznán v nočním klubu v Německu, kde pracoval jako vyhazovač. Byl okamžitě zatčen. V jeho bydlišti policie našla bič se stříbrnými iniciálami KB. Tento nápis vytvořil v sobiborském táboře Stanislav Schmeisner, jeden z přeživších. V roce 1965 byl Bolender spolu s 11 bývalými dozorci SS ze Sobiboru souzen v západoněmeckém Hagenu. Bolender byl obviněn z napomáhání a navádění ke spoluúčasti na vraždě nejméně 86 tisíc lidí a nejméně z 360 případů vraždy. U soudu Bolender zpočátku tvrdil, že v Sobiboru nikdy nebyl, ale že místo toho bojoval proti partizánům v okolí Lublinu v Polsku. Pod křížovým výslechem se však zlomil a svou přítomnost v Sobiboru přiznal.
Kurtu Bolenderovi bylo 54 let, když 10. října 1966 spáchal sebevraždu oběšením ve vězeňské cele v Hagenu, ještě před ukončením soudního procesu. V dopise na rozloučenou zdůraznil, že je nevinný. Pro Kurta Bolendera nebyly prolity žádné slzy. Děkujeme, že sledujete World History kanál. Nezapomeňte dát like, přihlásit se k odběru a pro notifikace kliknout na ikonu zvonku, abyste nezmeškali naše další epizody. Děkujeme vám a na viděnou zase příště na našem kanálu.